Portal Film uvádí animovaný seriál. Pardon, táci. Kde pak jsi? To je lepší, že jsem se stal ještě o trochu dřív. Maruška jde dneska na tenis. To je lepší. Tak, takže půjdeme k obchodu, kde je na výtah. A mám tě, Marčo. Teď půjdeme ke krejčímu a už je ti něco. Tak, můžeme. Půjdeme na autobus. Víš, Marian, páni policajti. Radši schovám do telefonní budky. Dobré jitro, pánové. Dobré jitro. I mě nesterou ti policajti jedni. Jedna, počkej. Cože? Tak ty si zavřela dveře, že tady s svou raketou, no počkej. Zlobil jsem, kdyby budu naše platit. Co budu dělat? Mám nápad. Vytáhnu si cigarety. Kdy mám zapilovič na tamhle. Teď ti ukážu tím čertovským dechem z udlis. Haló, to je Barča. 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 Jen počkej, Maruško. Zems uvádí ruský animovaný seriál Jen počkej, zajci. Maria, ty automatické dveře mě jim budou děsit. Ježmarja, pojď jsou jak psi. Jdeme na Marču a jdeme ke krejčímu na autobus. Moje noha. Můj ocas. Moje nohy. Pardon, paní. Ta hra si divnej, já letám jako pes. Jsem jako Krštěv Kolumb, pomoc panu Maria. Dneska je pěkný den. Jen počkej.